Tak, ale już to stoi na nogach, jak nie wiem, jak to robimy gole. Oni trojce se malinko otrla, pak je tam trošičku pouza. Plus na čtvrté místě je pak opět pouza a další zbytek startovního pole. Takže 26,69 to je 100%, první tři místa. Tu jest bohater. Ja pierniczę.